Račném jsme vrtali několik studní, jsou tady i studny prchem přetékající, jako ST Kodek SRO studnařská firma. Ono je taky nesmysl platit za vodu, že? Nejsme někde na poušti, aby jsme platili majlan za vodu. I když na poušti v Izraeli je voda levnější než ve Zlíně. Takže pasivní dům by měl být, bude mít vlastní studnu, vlastní čističku odpadních vod, tudíž má vodu a odpady zadarmo. No, elektrika topení bude řešena taky soběstačně. Možná i nějaká ta akvaponie pro potravinovou soběstačnost.